Já co, co děti, prosím tě, kolik je dětem dneska, tak když jsi tady byl poprvé? Myslíš moje? Ano. No. No, když jsi tady byl poprvé, tak byli malí, takže... Ela má 16. No, vidíš to. A Pavlík jde mať 10 o pár týždňov. A myslím, že ty si to tiež užívajú. Jo, jakože vypadneš z domova. Ne, svoj, myslím svoj život, lebo jo, Ela, je zameraná vyslovene umelecky, nádherne kreslí. Jo. Sama sa učí hrať na nástroje hudobné a tak ďalej. Ale sama ona nechce odo mňa ani, aby som jej poradil. Ja keď začnem niečo ukazovať, tak mi povie, nepredvádzaj sa. A no, ale to má pravdu. Chod sa venovať svojim veciam. A malý zase, to je stelesnený malý Ronaldo, myslím výzorom, umením ešte vôbec nie, ale má okúkané všetky, keď dá gól, tak vie všetky tie oslavy, čo robia tí fotbalisti. To je vlastne najdôležitejšie na tom futbale. Yeah, yeah, yeah. Minule začal behať okolo trávníku a bolo, že jo, dal gól. Nepochopil, že tam sedíme len my a mama. Jo, jo, ale dělal, že chce slyšet. Tak. No ale tak je pravda, že to jsou důležitý znaky tohleto, těch mistrů, že jo? Jasně. Ne, to máš pravdu a podepisuju to s tebou. Ale koukal jsem, že jsi říkal na to mistrovství cyklistiky, co je spojený, to československý. To je super. Jak vyhrál ten váš zvláštní cyklista? Sagan, že jo? Co? Pre vás? Myslíš? Dobre. Sagan? Výborný for... Peter Sagan, dobre. Peter Sagan, áno. Sagan. My máme Sagana Toffyho, víš, tak ja som si to spletl. Sagan. Sagan. A ty si tam říkal, že bys nám opřál takovýho cyklistu. A už máte Štybara. Ja som se tě chtěl zeptat, proč bys nám ho jako přál? Máš pocit, že máte Štybara, málo... máte Kreuzigera. A ty sleduješ, no? No, nemáte, sú to fajn chalani, dokonca ne, tak Sagan, s Romanom sa aj poznáme. Sobě, no. Ale Sagan je totiž to level někde úplně jinde, lebo a váha. A pořád ještě, ještě pořád? Ještě pořád. No. A dokonce máme, představ si, zjazdarku takovou hodně úspěšnou na Slovensku. To vím taky, no. My máme tak málo úspěšných sportovců, takých to jakože superstar. No a tak není divu, tak... Že si jich pamätám všetky. No tak vás je tak málo, že je obdivuhodný, že vůbec někoho takovýho no. máte. Je to... No, no je to skôr zázrak preto, lebo ty... Ten štát sa veľmi o rozvoj športu, neviem, ako je to teda u vás. No to bude podobný, to sú bratrský národy, hele. Veľmi sa o to nestará, títo chlapci a dievčatá, to sú rodinné vlastne Janka Ledeckého. No když to tady viděl, co bylo s Ledeckou za aféry. Takže to sú jednoducho rodinné podpory a podniky a to so štátom vlastne nemá nic spoločného. No, ale našťastie nás reprezentujú a môžeme sa chváliť, že je to Slovenka alebo Slovák, alebo v vašom prípade Čech. No. Ale to je tady veľmi podobný, ne-li stejný. No. Ale ja som si říkal, proč bys nám tak přál cyklistu, my sme ako spokojení zatím. Ináč, že tie majstrovstvá, ja som sa tam bol pozrieť v Plzni na, na... A ty seš hodne na cyklistiku, vi? Já jsem tak na športy všeobecně. Jo. Já mám rád. No a ty, já vím, že máš hodně těch fotek v těch sportovních takových trenkách. Máš takový stehna, jako kdyby se jezdil na kole trošku. Jde být záznam, alebo ne? Jde to. Fakt? No, to, tak za 10 minut vyjede ta obrazovka a vytáhněte nám to nahoru. Počkej, ty to tam zase máš? Co? Tu... A já nevím, co myslíš. No... Fotku s Gotom, ne? Jo, tu fotku s Gotom, ne, to tady nemám, to já už je dneska porno, to už nejde. No. Taky a... to asi dejte rolu. To, ta fotka s Gotem, no to je nezapomenutelné. Jasně, jasně. To se mi vždycky vybaví, když promluvíš o sportu. Ale to jsem ti chtěl povedat, že byl jsem sa... No tam má stehno jako já tělo. Já? Ty, no, ty máš každý stehno jako já celý tělo tam. A máš takový kraťasy džínový nebo jaký, že jo? A ty stehna servou z těch... Vieš čo, ale to je zaujímavé, že dievčatá a športovci riešia stehna a ostatní riešia exhibicionizmus v podstate. Jo. OK, ideme ďalej. Jo, ako že si ukazoval, že máš takový stehna. To som neukazoval, to jednoducho, vtedy to tak bolo. A dneska, je to, a dneska je to presne tak isto, presne také isté krátke gate sú, akurát, že ich nenosia chlapci. No tak... To je jediný rozdiel. No, ale, ne, ale to vypadalo, že si dělal cyklistiku. Ináč aj tebe by boli. Ty kraťasy myslíš? Jo, ale já teď nevím, jaký jsem pohlaví, broučku. Keby Ivana chcela vyzkoušet, tak jich požičám. Ne, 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 teď si to musíme, dneska už je to jinak a můžeš se dostat do fáze, že se genderově vyjasňuješ. Takže žádný takovýhle tobě by seděli, protože Bůh ví, co si budou oblíkat. Mm. No, ale a ty cyklistiku si nedělal jako? Ne. Cyklistiku. A přitom máš nohy jak cyklista. Nebo jsem robil volejbal a tam se hodně skáče a trénuje se výskok a tam...
Ale to už bývalo, to už bývalo. No ono buď, ale to zase nevypadalo tak dobře, jak si myslíš ty nohy. To vypadalo něco mezi svalama a vadou, jako. Člověk si říkal, to má svaly, nebo něco potkalo, jako, ne, tak. No. Tak to jsou také anomálie, víš. Však my jsme byli spolu v jedné porotě, že pamatáš si, v jedné soutěži, myslím, že ano. Slovensko má talent. A tam Slovensko jsme viděli takých kadejakých ohybných ľudí. A to si to sa potom ako čuduje, že dotyčná alebo slečna, ktorá to tam predvádzala, sa vie dať dozadu a dotknúť sa hlavou na paty a takto. A potom sme sa dozvedeli, že to je vlastne vada. Áno, no. Že to není umnení, to je vada. No, vada. No. A to, ako chceš říct, že to byly tvoje pivy. A teďko už vypadá to, že máš normální lidský nohy. Že se to srovnalo nějak věkem. Až teď je to vada. Až teď je to vada, jo. Ale dostal jsem školení a všim jsem prošel, dělal jsem zkoušky a byl jsem výborný. No, bezváro. No. Ne, ale tak druhá věc je, a vy jste studovala zdravotní školu, no, že jo, předtím. No. Tak jste se k tomu vrátila potom, když jste vyšla, odešla z kláštera? No jasně, vrátila jsem se k tomu a dělala jsem na operačním sále, strašně mě to bavilo a do dneška jako mě to pořád chybí a normálně se mě v poslední době i zdají jako sny, že jsme na tom sále a že jako operujeme a tak. Takže jako mě se to pořád... To vás chytlo? Tak? No, pořád mě to tak jako ve mně je, no, takže... No a teď jste se přestěhovala, že jo, jsem koukal, no. Do Znojma. Jo, jo. A proč jste se přestěhovala? No, tak byla to taková racionální úvaha. Jednak jsem předtím žila na Vysočině, takže jako to byl takový tvrdý kraj, jo. No. A na vesnici pro každý rohlík člověk musel jako do toho města, ty zimy dlouhý a tak, takže jsem šla na jih za sluncem. Jo, máte pocit, že těch pár kilometrů tam se hraje? Podle mě dost zásadní. Jo. Jo, tak... A cítíte se tam teplejš? No, normálně fakt, jo. No to bude psychosomatické. No, možná to bude tím pasivním bytem, no, který jsem si tam pořídil. Máte pasivní byt? No. Takový ten, jak nepotřebuje žádnou energii? No, tam se topí jenom jako, tam se normálně zvyšují stupně jako tím, jak chodí návštěvy, jo. Takže když přijde na návštěvu 5 lidí, tak já tam mám 30 stupňů. No, oni vám to vyhřejou, zadejchají jako? No, oni to vyhřejou. Oni čili, kdybyste jim udělala fazol, jak se tam upečete? No, no jasný. No, no přesně tak. A vy jste si ho sama vybudovala nebo nechala udělat? Ne, pořídila. To jsem si tak koupila. Sama, a vy jste chtěla pasivní byt, jo? Ne, to tam vzniklo, já si myslím, že to tam vzniklo tak nějak náhodou. Ne, jako... A dnes si nevíte, co bylo s minulým majitelem, oni říkají, to byl novej, že... novej. Oni říkají, že to je nezdravý hrozně. Jako po někom se nastěhoval. Ne, pasivní byt. Aha. Ne, někdo to říká, ale možná to říkají ty závistiví, co nemají na pasivní byt. A já mám teda všechny byty velmi aktivní. Jo. A když je vítr, tak zavítá do pokoje. Ahoj, Honzo. Ale jako já si myslím, že ta firma, co to stavila, ani nevěděla, že udělá pasivní byt, jo. Já si myslím, jo. Že jim to tak nějak náhodou jako vyšlo, že když tam... Jo, že udělali nějakou chybu z toho pasivní byt. No. No ne, ale to se projevuje, a vy říkáte, že vám tam je teda teplo, no, tak to je vám teplo v tom bytě. No. No tak jste měla předtím nějaký studený byt. No, studený barák. To nebylo Vysočinou, to bylo bytem, ne? Ne, to bylo Vysočinou, jo. Fakt. My jsme byli za dědinou, tam prostě pořád foukalo. A to je zajímavé, že vy, která toho tolik snesete v tom vašem příběhu, tak to počasí, to vás dokázalo drážit. Jo, počasí mi dělá nedobře, no. Jo, to vám lezlo na nervy, jo. Jo, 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 takový ty věčně zmrzlý nohy. A já nevím, jestli o tom víte, jak dlouho jste z Vysočiny? No, 8 let. 8 let, no. 9. To se proměnilo teplo v celé republice, to víte, jo? Jo, něco jsem zaznamenala. No. Jako... Ono je teď dost teplo, teď jste spokojená, no, ne? No, právě, že už jsem si v létě i říkala, jestli bych jako to neměla vzít zpátky na Vysočinu. Na léto na Vysočinu. Jo. Vy jste v počasí jste teda velmi náročná. Zase. No, naprosto. A to je takovej pocit? No. Opravdu? No, jenom z toho, že člověk, to je vlastně takový příjemný blouznění z hladu teda. Tak nějak, jo, jo, to jste trefil. A já to vůbec k tomu neinklinuju. A jako, víte co, ono se říká... Po kolika dnech hladovění se to může dostavit? Víte co, no to je jako dobrá otázka. Když si... Ale tak jako, to, ne, první jsou, dívejte, nejhorší jsou první 2 dny, ano. Pak se tělo zadaptuje a pak už to můžete jet. A to já držel se... xkrát první... Oj, ježel. No.
První dva dny to už jsem taky absolvoval a já jsem zjistil dokonce, že je pravda, že nejhorší je ten začátek, pak se to trošku zmírní. No. No dobře, a první dva dny a pak už jako jsem dobrý pak, anorektik. No. A ono se dokonce normálně, to jsou nějaký, se dělali nějaký experimenty, že když dávali jako klukům, a to je nějaký americký experiment, že dávali klukům jako na místo vojny porce jídla, které byly takový jako anorektický, tak oni fakt jako pak do té anorexie upadli. A co to je porce anorektická? Jako? No, to může být různý. To může být třeba kostička mrkve a kostička petrželky. No tak to není porce, to je smetí. Ale to byste nevěřil, jak to anorektičce připadá veliký. A jako má subjektivně pocit, že má jídlo. Jo, že má naložíno, no. Ježiš, co? Já budu spát asi po obědě. No. Jo. Opravdu? A byste to měla jak dlouho? No já nevím, dlouho, až jako já bych tak typla od 13 třeba do 26, ale v takových různých jako vlnách, jo, ono to taky jako nebylo, že vždycky se mě pak, že jo, anorektice se to pak jako přehodí v hlavě a je no. Jako normální. A prostě pak se třeba stane, že jako do toho znova padnete, jak do alkoholu nebo do drog, jo. To tak funguje, to fakt funguje. A to okolí to poznalo, že jste anorektička? No. Jako v rodině a tak? Ani moc ne, oni ty anorektičky jsou totiž taky takový hrozně jako vychytralí a oni jsou úplně mistryně klamu. Takže vy je popisujete jako nějaký druh hmyzu. No, tak jo, to je takový svého, jako svůj druh. No. A jak jsou vychytralí jako? Tak prostě, že na ně budete koukat, budete mít pocit, že oni to všechno jako snědli a kde pak, když mají doma pejska, tak pejsek bývá tlustej, jo. Protože oni mu to, jo, no jasný. Ale prostě jim je dobře, když jsou hladoví. No jasný, psychicky, fyzicky jim, to je o něčem. Ale to radši vydržej to fyzicky, než aby měli jako to psychicky. Jo, jo, trošku, jo. Trošku, no. No tak můžete být spisovatelkou po jedný knižce, že jste měla takový úspěch a je to literatura. A, já vím, no. No a ona je oceněna i ta vaše o té anorexii, to zmiňujou, že vlastně je znát, že to ovládáte, nebo že znáte ten no, problém. Bodej bych to neovládala po tolika letech praxe. No. A jak vy pomáháte v tom jako ve svém soukromí nějak, nebo zaobíráte se tím problémem? Víte co, tak já spíš, když dělám besedy pro děcka, jenomže ona ta knížka úplně jako není pro děcka. Takže já jsem vymyslela takovou jako hru o anorexii a to je docela, bych řekla, že děcka baví a když jezdím na besedy jako do škol, tak to je to taková. No ne, ale tak věnujete se tomu jako problému, že jste schopna k tomu dát vlastně nějaký pohled někoho, kdo to měl. Jo. I mám jako, mě ta knížka přivedla docela takový jako dobrý terapeuty, prostě skamarádili jsme se různě, takže já když se jako zasně někdo osloví, tak já je mám i kam jako expedovat do odborné péče případně a tak. No tak teď se na vás třeba zase další obrátí. No, a vy jste tak, jak si řekl bych, hodně jaksi dekorativní. A třeba to jste si udělala už dřív, anebo to je jenom kvůli tomu vystoupení? No, tak rozhodně to není kvůli tomu vystoupení, ne. To s tím vůbec nesouvisí, protože ne. Jako můj život se netýká jenom mé práce. A co se to tak může zdát, tak to není. Tak ne, není. Ne, já se ptám. Není to pravda. A zrovna to tetování jako absolutně nesouvisí s mojí prací a je to prostě estetická záležitost, která se mi líbí, včetně piercingu a různýho dalšího tuningu těla. Ne, tady to není dobrý tohleto. To není dobrý. To se zalilo úplně. Ne, tam totiž to nebylo vypadá to, že to je nemoc už tohleto. Ne, tam to nebylo dobrý předtím, tam totiž byla jako no, ale to starý motiv. Tam není nic vidět už ne, moje taterka. Vypadá to, že vám hněje ruka. Já to vysvětlím. Jako já jsem celé, když jste přišel, co se jí stalo. Ale a teď vidím, je že to je jenom... jako zdravý, jo. Je? Ale to můžu si sáhnout, jo. No, no je to dobrý, no. Ale není to dobrý, že tam nic není vidět. No, protože tam původně byl starý motiv. Starý motiv. Starý motiv. A kdo protože to zmrzkal? Kdo to zmrzkal? Moje tatérka. Z Hel.cz. Což je jakože vlastně jeden z nejslavnějších tatérských salonů v Čechách. A vy se pohybujete jenom v těch jako dobrých? Víceméně ano, víceméně jsem jako obklopená velice zajímavými lidmi. A to je LCZ, se to jmenuje? Hel.cz. Hel jako peklo. Hel jako peklo. A tam vám to dělali? Taterka, no to je teda peklo, to je. Najana, se jmenuje Najana. Moje taterka Najana se na mě učila. Před několika lety. Jo, takhle. A tím vám tu ruku oddělala. A teď už je moment...
bylo to jedna z jejich prvních kérek. No, je to vidět, no. A tak jsme se potom shodli, že teda jako předěláme, jo, že to teda začerníme. A jde to předělat jako? No, teď už je to předělaný. Je takhle, ona, jako. Ona začernila to, co malovala, ano. Jo. A to se jí zdá, že tímhle to vyřeší. To ještě není hotový. No dobře, světlejší už to nebude, ale. Budou tam jizvy v tom. Tam budou jizvy skarifikace, ještě. Ano. Cože? Skarifikace. Skarifikace? Scars. Skarifikace. Jo, skarifikace. Skarifikace. Teď tohle to nevím. Tohle to je natrvalo? Můžu to vyndat, ale nechci. Ne, mě zajímalo, že to není natrvalo, mě uklidňuje. Není to natrvalo. Všechny no. Piercingy můžu vyndat. Všechny? No, tak všechny. To je dobrý. A jinak to je takový divný mrožovitý, jako... Tohle je plastový. Jo. No, tak je to zajímavý každopádně, no. Tady nikdo takový ještě nebyl. Jako zžila. No a to máte, ale při tom vystoupení samozřejmě tak tohle máte to sebou. To se nedá skrýt, no. Před tohle si dejte aspoň delší rukáv nebo něco. Už budete příště. No a tak vy děláte tenhle ten obor, myslím teda ten striptease. Ano. To je vaše číslo, to děláte kolikrát týdně? Čtyřikrát? Nebo čtyři dny v týdnu? Minimálně šestkrát týdně. Ne, ale kolik dní v týdnu? Čtvrtek, pátek? Čtvrtek, pátek, sobota, občas neděle a každý den mám dvě vystoupení. Mm-hmm. Plus jako solo vystoupení, ale to je takový okrajový. Tady je opravdu důležitý jako ta speciální show, kterou mám a to je vlastně headliner celého Goldfingers. Není to důvod, proč tam lidi přijdou, ale je to důvod, proč si ten klub zapamatujou. Tak. No a dobrý je to, jak říkáte, je to headliner toho a ABCD a tohleto, všechno. A já jsem právě na to koukal, protože pak je ta hra, co máte ráda, to jsem taky mě zaujalo. Jak se to jmenuje? Co myslíte? Ta rolová hra. Roleplay. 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 No, LARS, nebo jak se to jmenuje? LARP, ale LARP. To normálně společného s erotikou. Ne? Ne, ne, to mě nezajímá ta erotika, mě zajímají ty zkratky, abych se v tom vyznal trošku. LARP, ano. Co je LARP? Já hraju LARP. Hrajete LARP, no. Ano, hraju LARP. Já ještě ne. No, tak to byste možná měla začít, protože je to fakt skvělý a jo. Nemá to vůbec nic společného s erotikou, nebo teda jako může to mít. No tak to je pro mě jak dělaný, no. Ale zrovna to, co já navštěvuju, tak to má něco společného spíše jako s fantasy tematikou, protože já zbožňuji fantazie a fantasy svět. A konkrétně tohle se týká Zaklínače, což je od polského autora Sapkovského. A je to v Polsku teda, protože Poláci jsou na to náležitě hrdí. Aha. Že to ten a jak se to hraje, jako, že hrajete nějakou roli? A vy hrajete, ano, vy tam prostě přijdete na 3-4 dny, hrajete na hradě. Jste na hradě bez a jakékoliv se honíte, elektroniky. Pak se jako popravíte. Ano, hodí se nám s mečem. A pak se jde večer do mučírny, ne? A ne, do mučírny se nejde. Ne, možná se jde do nějaký putyky, jako si dát nějaký drink, ale, jo. Ale vy tam nehrajete vlastně sám za sebe, ale hrajete tam... No hrajete tam tu postavu a tu ano. Si můžu vybrat sám, jo? Ne, to mám je přidělený. Jo, to je podle tý... Podle toho autora oni vyberou a rozdělej. Tak nějak, jako, tak nějak, no, ve zkratce. Mně napadlo, že jich tam přijel jako svatý Václav třeba to vyvádět. To by neprošlo. Musí to zasahovat do té, do toho světa, ve kterým je to vlastně stavěný, jo. Pak je ta hra, co máte ráda, to jsem taky, mě zaujalo. Jak se to jmenuje? Co myslíte? Ta rolová hra. Roleplay. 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 No. LARS, nebo jak se jmenuje? LARP, ale LARP. To normálně společného s erotikou. Ne? Ne, ne, to mě nezajímá ta erotika, mě zajímají ty zkratky, abych se v tom to vyznal trošku. Takže LARP, ano. Co je LARP? Já hraju LARP. Hrajete LARP, no. Ano, hraju LARP. Já ještě ne. No, tak to byste možná měla začít, protože je to fakt skvělý a jo. Nemá to vůbec nic společného s erotikou, nebo teda jako může to mít no, tak to je pro mě jak dělaný, no. Ale zrovna to, co já navštěvuju, tak to má něco společného spíše jako s fantasy tematikou, protože já zbožňuji fantazie a fantasy svět. A konkrétně tohle se týká Zaklínače, což je od polského autora Sapkovského. A je to v Polsku teda, protože Poláci jsou na to náležitě hrdí. Aha. Že to ten a jak se to hraje, jako, že hrajete nějakou roli? A vy hrajete, ano, vy tam prostě přijdete na 3-4 dny, hrajete na hradě. Jste na hradě bez jakékoliv se honíte, elektroniky. Pak se jako ano, hodí se s mečem. A pak se jde večer do mučírny, ne? A ne, do mučírny se nejde. Ne, možná se jde do nějaký putyky, jako si dát nějaký drink, ale, jo. Ale vy tam nehrajete vlastně sám za sebe, ale hrajete tam... No hrajete tam tu postavu a tu ano. Si můžu vybrat sám, jo? Ne, to mám je přidělený. Jo, to je podle tý... Podle toho autora oni vyberou a rozdělejí. Tak nějak, jako, tak aha. Nějak, no, ve zkratce. Mně napadlo, že jich tam přijel jako svatý Václav třeba to vyvádět. Nepojde, no. To by neprošlo. Musí to zasahovat do té, do toho světa, ve kterým je to vlastně stavěný, jo. Jo. Já myslím, jestli si je neberete do show. Ne, to má. To nemůžete.
tam nemají žádnou roli. Jako. Tak tam nejsou všichni, co mají nějakou roli, ne? Jsou tam všichni, co mají nějakou roli. Jo. Myslíte i diváci? Diváci ne, diváci jsou naprosto zaujatí tím, co se děje na stage, takže jako nemají úplně čas na to.